Čau lidi, vítám vás, doufám ne po tak dlouhý době jako naposledy u dalšího videa a tentokrát se vrhnu konečně na novinky v mojí kosmetické sbírce, kterých je tady tolik, že jsem se rozhodla, že tohle video rozdělím celkem do 4 částí plus další zahraniční haul, na který se můžete těšit, ale ten byl nedávno, takže nejdřív musíme teďkon dostat a prostě dodělat ty kosmetické resty, které tady mám z českých drogerií a parfumérií. No a dneska začneme drogerkovou kosmetikou a bude to dekorativní část. Ráda bych vám řekla, že v tom budu mít nějaký systém, ale asi to nebude, protože popravdě je tady toho tolik a mám to tak různě v taštičkách a něco mám tady na stole, že je toho opravdu hrozný kotel. A já nemám kde si to tady jako rozstřídit, protože můj kosmetický stůl je plný věcí. Takže budu se snažit to nějak zhruba dát jako do nějakých souvislostí, ale kdyby se to mi to nepovedlo, tak to bude problém hlavně pro mě, protože já mám vždycky takový ten jako problém, že to chci mít jako nějak postupně. Ale někdy se toho nepodaří. Začnu, protože je tady toho standardně hodně, a začnu s nákupama na Kup kosmetiku. Tam jsem za tu dobu, co jsme se neviděli, popravdě já nevím, v jakém měsíci byl naposledy kosmetický haul. Mám podezření, že tohle se mi tady naschromáždilo třeba za čtvrt roku, možná za delší dobu. Takže sice toho je hodně, ale je toho opravdu za hodně dlouhou dobu, jo? Tak mě prosím nesuďte. Za tu dobu jsem na Kup kosmetiku objednávala několikrát a bylo to hlavně díky různým limitkám. První z nich, asi všichni můžete tušit, byla tahle ta vánoční, kdy všichni opivovali tu úžasnou paletku očních stínů, která byla rozhodně úžasná, věřím tomu. Jenom mě prostě barvně tak nezaujala, ale co mě zaujalo, byly tyhle štětce. Mám tady jeden úplně novej, který jsem ještě nepoužívala. Je to ten, co má v sobě takový ty roztomilý věci. Když jsem líčila Ondrovo ségru na maturitní ples, tak jsem jí ho dávala, aby se s ním hrála a hrozně jí to bavilo. Tohle to je můj nejoblíbenější tvářinkový štětec. Respektive není to tenhle, ale je to ten, který mám na svém kosmetickém stole, protože jsem si tenhle štětec chytře pořídila dvakrát. A kdybych mohla za něco jako volit a chtěla bych Essence o něco poprosit, tak je to, aby tenhle štětec zařadili do stálého prodeje, že je fakt výborný. Vidíte, že tenhle štětec, já jsem ho ještě ani neprala, prostě ho od té doby furt používám, já jsem takový čunče na praní štěců, vypadá takhle a takhle vypadá úplně novej. Vidíte tam jako trošku znatelný rozdíl, si myslím v tom. Mimochodem mám pocit, že tenhle kosmetický haul bude takový ten, jak já jim ráda říkám, old school, protože tady nebudu dávat žádný vložený záběr, ale rovnou vám to budu ukazovat třeba tady na ruce nebo něco takového. Každopádně tyhle štětce byly velká bomba a odstartovalo to podle mě takovou novou éru drogerkový kosmetiky, kdy jsme se trošku začali víc o to Essence a jejich limitky zase zajímat. Dobrý krok, opravdu tímhle zabudovali, za mě super. A já je můžu konečně rovnou uklidit tam, kam patří. Další štětce od Essence, které podle mě taky zabodovaly, byly tyhle. Mimochodem, mám pocit, že o obou těchto limitkách jsem se dozvěděla na Instagramu. YouTube, než tohle zpracuje, tak mu to vždycky dlouho trvá. Vidíte to například u mě, já vám je ukazuju asi po půl roce, co ta limitka jako proběhla. Tam byl opět takovýhle podobný štětec. Já tady mám dva navíc ty na oční stíny a jeden navíc ten, co se dá používat na obličej. Ukážu vám ale ty, který jsem už používala. Tohle to je ten štětec na obličej. On je dost podobný, by se dalo říct, jako ten z té minulý kolekce. Akorát tenhle je takovej, ne tak hustej, je trošku jako floncavější, bych řekla, proto je podle mě úžasný na tvářenku. Tenhle je ale trošku hustší a je trošku víc do špičky. Takže ten já, mohli jste vidět v minulém videu, velmi ráda používám na bronzer a myslím si, že je na to úplně perfektní. Vím, že spousta lidí tyhle štětce používá na rozjasňovač, to už je na mě trošku moc. Na rozjasňovač já radši používám trošku víc preciznější štětce, ale jinak opět ta ruku je tě nádherně udělaná, že jo, ty flitry vevnitř, vypadá to krásně. No a pak tu mám štětec na oční stíny. A ten vím, že hodně opivovala třeba Dášenka, moje milovaná z World of Beauty by D. On je takový jako skosený, je docela jako hezký, taky se mi moc líbí ten design. Ale já jako celkově tyhle typy štěců nejsem z nich úplně urvaná, i když je krásně jako jemňoučkej a tak, tak já ho moc nevyužívám. A viděli jste, že tady mám ještě dva navíc, takže si myslím, že některý z nich budete moct vyzkoušet vy, a nebo třeba když přijdete na Celebrity, tak by se tam mohl nějaký z nich aspoň jeden objevit.
Další limitka, která mě osobně dostala tak, že jsem si potřebovala ty produkty objednat z Kup kosmetiku, byla od Catrice. A byla to limitka, kterou jsem vám fotila na svůj Instagram a dokonce jsem vám tam o ní přispívala něco do stories. Je to limitka Glowy Patrol. Já jsem si z ní pořídila většinu produktů, který měli, popravdě. Bylo to opět kvůli štětcům, protože měli takovýhle nádherný zlatý rukojeti, ne prosím vás kvůli tím rukojetím. Jenom jak jsem věděla, že ty Essence štětce byly fakt dobrý, tak jsem si říkala, že tyhle by mohly být taky dobrý. Už dlouho jsem si chtěla pořídit nějaký fun brush, takovýhle hodně precizní, abych s ním vyzkoušela nanášet rozjasňovač. Musím říct, že je to docela příjemný, nepřijde mi to vůbec špatný a dělá to mnohem přirozenější efekt, ale asi popravdě budu vždycky jako větším fanouškem nějakých takovejhle štětců na rozjasňovač než tímhle. Každopádně ta volba pro mě byla docela jako dobrá a zajímavá. Takže tenhle štětec jsem si pořídila jenom jednou, protože jak říkám, nebyla jsem si jistá, jestli mi to bude vyhovovat, ale nejsem s ním vůbec nespokojená. Vím, že jsem ho dávala na zkoušku i Dášence z World of Beauty by Didi, když tady u mě byla. Ta z něj zas tak nadšená není, ale ty štětce opět, stejně jako ty Essence, jsou nádherně jemný, jsou úžasný, prostě heboučký samiťáky. Mě opravdu vyhovuje na rozjasňovač a nanáším ho moc hezky, velmi přirozeně. Štětec, z kterého jsem asi urvaná trošku víc, taky jsem do něj vkládala mnohem větší naděje, protože jsem se ho pořídila dohromady třikrát, ale rozhodně ho nevyužiju, takže to bude opět do nějaký soutěže nebo poputuje se mnou na Celebrity Bazaar. Tak je tenhle ten. Tady u něj můžu říct, jak se jmenuje. Oni ho tady prezentují jako powder brush a já ho přesně tak používám. Používám ho totiž na pudr pod oči a přijde mi úplně geniální. Celkově na zapracovávání pudru, protože pudr prostě neaplikujete takhle, ale zatlačíte ho do té pleti, tak je krásně, opravdu nádherně hustej. Je netolik poddajný jako ty tvářenkový nebo na ten bronzer a skvěle mi prostě tady zapadne pod to oční okolí. Mohli jste vidět, že jsem ho používala v tom posledním líčícím videu právě na produkty od Hourglass. Protože ty já mám v takových malých penech a s tímhle se mi do něj úplně perfektně dostává a opravdu se krásně zapracovává tím do té pleti. Vím, že Dáša z téhle kolekce nebyla tolik nadšená, doufala jsem, že jí bude vyhovovat. Bohužel, to jsem neodhadla, ale já musím říct, že já jsem z téhle limitky byla fakt úplně nadšená a tenhle štětec není výjimkou. Věc, která mě ale z téhle limitky úplně nepřesvědčila, je tenhle ten peeling Narty. Všechno to přišlo v takovýchhle hezkých jako zlatých krabičkách. Ten tvar je hezký, je to sympatický, navíc on má v sobě prosím vás třpytky, to tam asi nebude vidět tolik, ale, a nastává období starého YouTube, vidíte, jak on se prostě takhle se rozpil po tom, co jsem ho jednou použila. On se hodně taje, když ho dáte na rty, a že by v sobě měl nějaký peelingový částečky, to se podle mě říct vůbec nedá. Tohle je podle mě fakt jako přešlap a pokud jste se to nepořídili, tak jste udělali dobře, já jsem to chtěla vyzkoušet, mě to zajímalo, jaký peeling Narty drogerka bude nabízet a tohle za mě teda určitě ne. Co jsem z téhle kolekce ještě vůbec neskoušela, vůbec jsem to ještě nestihla, já popravdě jsem se v té době, kdy jsem nenatáčela, tak jsem se za stolik nelíčila, líčila jsem se opravdu jenom sporadicky, tak je primer, jmenuje se Pure Radiance Glow Riser. A hrozně mě to zajímalo, má v sobě takový ty mikroperličky, které by v sobě měly mít nějaký rozjasňující efekt, předpokládám. Doufám, že to takhle budete dobře vidět, já si připadám jak před 6 lety na YouTube. Takže na ten jsem zvědavá, nevím, jestli na mojí pleti to úplně nejvhodnější produkt, ale hrozně mě to lákalo vyzkoušet. Já si ho ušetřím do nějakého first impression tutoriálu, který rozhodně plánuju. Věc, která se podle mě z téhle kolekce povedla úplně nejvíc, je jejich rozjasňovač. Měli ho tam celkem ve třech odstínech. Já ho tady mám, tenhle ten Glowy Highlighter v odstínu C01 Muse. Je to takový highlighter se zlatým vlastně podtónem, s takovým jako šampaň zlato krásným podtónem. Vidíte to? To je prostě masakr. Jo, jako to prostě nemůžete nemilovat, protože to je tak hezká věc. To se na mě jako nezlobte, tohle to je prostě fakt dobrý highlighter. Já jsem vždycky měla jako pocit, že highlightery od Catrice jsou dobrý, ale nikdy mě nelákalo je vyzkoušet, hlavně kvůli těm podtónům, oni byly většinou spíš do růžová, to já tak nevyhledávám. A celkově jsem přišla na chuť vlastně spíš dražším highlighterům, protože mám pocit, že mi na pokožce, na tom obličeji vydrží mnohem díl než drogerkový produkty. Tady u toho mám pocit, že je to výjimka, která potvrzuje pravidlo, ale že na té pleti drží moc hezky a dělá opravdu krásný efekt. Já nevím, možná bych vám to mohla jako decentně tady ukázat s tím zbytkem, co mám na prstu. Jako doufám, že to vidíte, já mám zrcátko úplně na blbý straně. Ale to prostě vypadá tak božsky. No myslím si, že tam prostě musíte vidět, jo. Podívejte se na to! To je prostě masakr největšího kalibru, co si dokážete představit. Já se tam teda i na druhou stranu, i nevypadám jak blázen, ale tohle
jako sorry, kam se hrabe prostě Jeffrey Star s jeho rozjasňovačema, ten by měl vyzkoušet tohle a vzít si z toho nějaký ponaučení. Tohle mimochodem má tak strašně příjemnou, jako jemnou texturu, to je úplně neuvěřitelný, jo. No, máme toho tady spoustu dalších věcí, o kterých se budeme bavit, takže jdeme dál, ale tohle je podle mě věc, která určitě stojí za to, jestli ještě seženete koupit. Já jsem ji, myslím si, nedávno ještě viděla na stránkách Kup kosmetiku, když tak vám to nalinkuju dolů, podívejte se, tam budete mít seznam všech těch produktů, když se mi podaří dohledat linky, tak vám je tam dám. No a pokaždý jsem při objednávce na Kup kosmetiku přidala něco navíc. Například se mi, prosím vás, stalo, že jsem si celkem dvakrát objednala svoji docela oblíbenou řesenku Lashes to Kill od Catrice, ale omylem jsem ji prostě objednala dvakrát, protože už jsem v tom absolutně přestala mít jako nějaký přehled. Ona se nestratí, jo, voděodolný řasinky já vždycky na léto aspoň jednu musím mít, protože jsem na ní zvyklá. Už jsem ji začala využívat, zkusila jsem ji párkrát a mám pocit, že voděodolná úplně není, což mě mrzí a fakt mě to štve, tak doufám, že mě přesvědčí, že voděodolná je, ale zatím na mě tak nepůsobí. Já mám moc ráda tu její nevoděodolnou variantu. Ta se liší v tom, že má takovýhle jako růžový ty detaily na tom. A ona má jako hrozně hezký přirozený kartáček. Úplně obyčejný. To je fakt úplně obyč kartáček, jak si nejobyčejnější kartáček dokážete představit. Ale mám s tou nevoděodolnou verzí jediný problém a to je, že mám pocit, že když ji přestříkám setting sprayem, už jsem vám to taky říkala, že se mi obtiskne dolů pod oko a nejde dolů. Nepříjemný. Věc, kterou jsem si taky objednala dvakrát, jednu už jsem začala používat, je tenhle ten od Catrice, taky to byla limitka nějaká a úplně náhodou jsem to objevila na Kup kosmetiku, Makeup Freezing Spray. Je to jejich setting spray. Mě hodně zajímal, protože si myslím, že na léto to bude úplná bomba. Cokoliv, co je chladící, mě v létě zajímá a chci to používat na svém obličeji. Zatím musím říct, že ta střička podle mě není úplně jako nejideálnější, ale není to vůbec žádný průšvih, dělá to poměrně jako hezký rozprach, jenom tomu se trošku dala od obličeje. Jo a má to strašně zvláštní vůni a je to takový sladký, když vám to vlítne do pusy, fakt jako zvláštní. Jsou to teda maličký balení 50 ml, proto jsem si vzala dva. Snad z tohohle videa budete něco mít, když to takhle ukazuju poměrně jako z hurta a rychle. Mimochodem některé ty věci si myslím, že jsem dokonce neobjednávala na Kup kosmetiku, ale já jsem dostala totiž vo Vánocích i voucher do Rossmana, takže některý jsem kupovala potom právě v Rossmanu, ale je to jedno prostě, všechno to seženete po případě na Kup kosmetiku, pokud to nebyly limitky, což některý z nich byly. Když jsme byli u těch setting sprayů, tak jsem ještě z kolekce od Essence limitovaný Into the Snow Glow, což byly ty štětce na oči a na tvář, pořídila taky Set and Glow Fixing Spray. Ještě jsem ho zkoušela, to balení je úplně stejné jako u Catrice. Tady ten rozprach mi přijde ale trošku tvrdší ze začátku. Tak je to 50 ml, bude to úplně stejný balení, stejný vlastně ten obal. Co se týče toho produktu vevnitř, fakt jsem to ještě vůbec neskoušela, takže po mně nechtějte žádný jako závěry k tomu, ale dozvíte se určitě nejhůř, až vybájušeno. Z té samé kolekce od Essence jsem ještě pořizovala Sparkly Lip Topper, což taky docela proběhlo na Instagramu, mám pocit. Ono to má prostě v sobě takovýhle velký třpitečky. Mimochodem, omlouvám se za svoje prsty, budete je dneska vidět často, nejsou hezký, kůžičky nevypadají dobře, mám po zkouškovém, vím, že to není omluva, ale nějak s tím zatím nedokážu nic víc dělat, tak doufám, že vám to nebude tolik vadit. Ten lip topper, já jsem do něj vkládala velký naděje, že to bude hrozně vypadat dobře. On má takovej jako zvláštní aplikátorek, takovej jako placeta, jako placičku vlastně. A ty třpitky v tom jsou prostě brutálně velký, na těch rtech to nevypadá dobře, já vám to svočnu a teď to budu ze sebe 3 dny dostávat, jo. Doufám, že to jakž takž nějak aspoň vidíte. Nejsem si tím úplně jistá, ten displej je ode mě dost daleko, ale ty třpitky v tom jsou opravdu hodně velký. Ten balzámek je takovej jako hodně lepivej mi přijde, jo, a teď jsem to stáhla ubrouskem a stejně tam ty třpitky furt jsou, jo. No, tak to je přesně to, o čem jsem mluvila. Prostě to nejde dolů, nejde to dolů a je velmi těžký to na tu pusu nanést rovnoměrně. No, a teď mám třpitky po celý ruce, takže tohle je za mě produkt, který možná hezký na fotku, ale na reální nošení absolutně vůbec se to nedá využít. Jo, pak v jedný objednávce jsem tam přihodila Melted Chrome Eyeliner. Je to taky od Essence, jsou to takovýhle linečky světlý a Ježíš Maria, ten štěteček takhle vypadal, prosím vás, od počátku, je to
ne velmi kvalitní, navíc ty linky jsou takový, jako nepředstavovala jsem si je takhle úplně, ten štěteček je absolutně neprecizní, vůbec nevím, co s tím budu dělat. Vypadá to nějak zhruba takhle a to je nejpreciznější linka, jakou jsem s tím schopná si myslím udělat. Tenhle produkt bych vám určitě nedoporučila, přijde mi to jako zbytečně vyhozený peníze. Essence je velmi levná kosmetika, že jo, to si budem povídat, ale i tak tohle podle mě nepotřebujete. Potom jsem si od Catrice pořídila tenhle ten Light Illusion Loose Powder Yellow Matte, je to ten jejich banana powder. Mezitím jsem se dozvěděla, že Dášenka ho měla taky a moc jí nevyhovoval. No tak já mu dám šanci, ale netěším se na něj kvůli tomu. Mám z něj trošku respekt, i když jsem se na něj těšila, tak uvidíme. Potom se ke mně donesly zvěsti, že mají končit tyhle ty Prime and Fine zesvětlující a stmavující kapky od Catrice, takže jsem si pořídila dvoje tyhle ty zesvětlující do zásoby a jedny stmavující. Měla jsem si těch zesvětlujících pořídit aspoň 5, prosím vás, jo, protože jsou fakt dobrý. Já je poměrně hodně využívám. Využívám je standardně přes zimu se svým Catrice HD Liquid Coverage make-upem v tom nejsvětlejším odstínu, protože on má tendenci čas po času trošku oxidovat, takže tímhle se to dá trošku pozastavit. No, měla jsem si jich fakt vzít víc. Nevím, čím to je, ale pokaždý, když objednávám na kup kosmetiku, tak mi k tomu přijde nějaký dáreček a přijde jich většinou poměrně dost. Jsou to většinou nějaký testry nebo něco podobného. A já jsem tentokrát dostala jeden tester, který 100% využívám a už jsem vám ho taky ukazovala v nějakém videu. Je tenhle ten Catrice Cream Camouflage, ale je v tom broskovém odstínu. A musím říct, že jsem si to hrozně oblíbila používat pod oči před korektorem a před nanášením make-upu. Mám pocit, že to opravdu dělá výborný efekt. Jediný můj problém je, že na to neustále zapomínám to používat, ale jinak je to super. A až tohle dopotřebuju, tak rozhodně zkusím ten od Becky, který má taky tak hrozně ráda Dáša. No a pak mi k tomu vždycky chodí spousta rtěneček. Třeba tady mám jednu od Catrice, je to Luminous Lips 120, vždycky chodí ve formě testru, takže že byste někomu dávali, to úplně ne. Ale tahle rtěnka má opravdu hezkou barvu a je taková hodně krémová. Není to žádná ultra extra pigmentovaná věc, je to spíš taková balzámko rtěnka, ale ten odtín se mi moc líbí. Takže tu jsem se rozhodla, že si nechám. Potom tady mám od Essence Long Lasting v odstínu 06. Já si nejsem jistá, jestli tuhle rtěnku už nemám a možná ji mám v Olomouci, ale už jsem ji svočila, takže zůstane v mojí sbírce anebo ji potom ponechám nějaký kamarádce. Ta je tady. A tyhle ty rtěnky od Essence já mám docela ráda na takový denní klasický nošení, na rychlovku. Jsou fajn, vůbec nejsou špatný, takže tohle je moc milá věc. Pak věc, kterou vám nebudu svočovat, protože tu já určitě nevyužiju a radši někomu zachovám úplně v celku, třeba na Celebrity, nesvočnutou, tak to je taky od Essence rtěnka a je to odstín 01 Wearing Only a Smile a ta je hodně světlá. Na mě by byla asi až taková korektorová, jinak si myslím, že spousta lidí by tuhle barvičku jako využila, ale za mě tohle úplně nebude vončo. A stejně tak tahle ta Ultimate Color v odstínu 430 od Catrice, což je myslím rtěnka, kterou já jsem kdysi dávno měla, je to hodně taková křiklavá červená, s trochou do korálova mi přijde. Je to krásný odstín, ale já bych ji opravdu nevyužila, takže tyhle dvě, na ty se třeba můžete těšit na Celebritách. Potom mi k dvou objednávkám nezávisle na sobě přišel tenhle ten Essence Color Correcting Liquid Concealer v žlutý barvě. Ten je vhodný taky na tmavý kruhy pod očima, já rozhodně nevyužiju oba. Jeden bych možná zkusila, tak uvidíme, třeba se uvidíme s ním v nějakém first impression tutoriálu, ale na druhý se taky můžete někde těšit. No a v podstatě pokaždý mi k tomu přijdou nějaký vzorečky od Sebamedu. Mám tady například malý sprchový mídlo, Spa Shower, potom tady mám Everyday Shampoo od Sebamedu, potom Feminine Intimate Wash, tak to je věc, kterou určitě ráda zkusím, víte, že já nedám dopustit na svůj alpský vítr. A Olive Face and Body Wash, to vím, že je věc, kterou má strašně ráda Kačenka, Kate Wednesday, Kačka středová, tak jenom díky ní tuhle věc zkusím, jinak bych ji asi poslala dál. No jak na to tak koukám, tak doufám, že vám můžu slíbit, že tohle video nebude mít hodinu, protože jsem to strategicky rozdělila do menších úseků a tohle já teď plánuju dělat jako často. Víc videí, ale aby neměly hodinu. Tak doufám, že mi to vyjde. Jdeme každopádně, myslím si, že se mi podařilo rozstředit ty věci, ty, které jsem se pořídila v Rossmanu právě v rámci té dárkové kartičky, kterou jsem dostala od Ježíška. Takže ještě něco málo z vánočních dárečků. Já jsem strašně oplakala, prosím vás, vám to ukážu. Tyhle ty fialové midi řasy od Essence. Tyhle jsou prosím vás už používané, ale jsou to jejich Lashes to Impress.
Half Lashes. A tyhle já strašně ráda čas od času používám, když si dávám umělý řasy. A oni je stáhli z prodeje, jsem zjistila během plesové sezóny, když jsem měla líčit jednu kamarádku. A teď jsem je našla v drogerce. Takže mají akorát předělaný balení, ale doufám, že to budou úplně ty samý. Vzala jsem si radši jenom jedno balení, abych to vyzkoušela, abych jich neměla tady do zásoby 1000, kdyby nebyly tak dobrý jako ty původní, ale předpokládám, že to byla jenom změna balení. No, a potom jsem taky chtěla vyzkoušet něco z Catrice'ích novinek v jejich stálém sortimentu. A díky Ježíškovi jsem využila právě ty dárkové karty a pořídila jsem si tady ten primer. Je to nový primer od Essence, měl by být jako sportproof a waterproof a sweatproof a pore minimizing a všechno. Zatím jsem ho nepoužívala moc krát, je to docela maličký balení 15 ml a jak říkám, moc jsem ho zatím nepoužívala, ale vkládám do něj velký naděje, doufám, že bude skvělej. Všechno, na čem je napsáno sweatproof, tak to já rozhodně kvituju, ale byla bych radši, kdyby to fungovalo. Zatím jsem měla, jak jsem říkala, výhoda toho, že sedím tady na tom místě, měla jsem tuto sweatproof bázi od Essence a ta si myslím, že vůbec není sweatproof ani náhodou, ale tak tohle by třeba být mohlo, protože mě v létě a můj obličej se potí úplně nehorázně v létě, já nejsem žádný extra sportovec, sice to na mě naštěstí není vidět, ale nejsem, ale můj obličej se opravdu hrozně potí, tak by bylo skvělé, kdyby to fungovalo, ale chápu, že to asi není úplně reálný. Pak mě samozřejmě zajímal tenhle ten jejich One Drop Coverage Concealer. No prostě concealer v kapátku, že jo? Korektor v kapátku, všechno musí být v kapátku, tak tohle taky. Mám ho v odstínu, pozor, prosím vás, podle mě nejsvětlejší odstín z těch všech je 003 Porcelain. A je to Weightless Concealer, Full Coverage with Hyaluron a je taky sweatproof, jo? Takže uvidíme, já jsem ho taky zatím zkoušela jenom párkrát, ale dost jako v běhu vždycky, takže jsem nekontrolovala, jestli je dobrý nebo ne. Taky můžeme se na něj podívat v nějakém tutoriálu společném nebo v nějaký celodenní testovačce. Ježiš, mě úplně teď září ten highlighter, jak jsem se ho nandala na ten obličej. No a poslední věc od Catrice, která mě hodně zajímala, jsou tyhle ty jejich nový matný rtěnky. Jmenují se Generation Matte a já jsem si vybrala v drogerce asi špatný odstín, podle mě. Měli podle mě nějak špatně daný testry. Vybrala jsem si odstín 010 Nude Town Express. A ta rtěnka je na mě osobně až moc... Bude to znít divně, ale je na mě až moc nude, ale spíš až moc jako oranžově nude. Já spíš kvituju takový ty nude, které jsou spíš jako do růžová. Tartinka vypadá takhle. Jak říkám, ten odstín mi úplně nesednul, je to dost podobný případ jako tady u té esencí Color Boost Matte About Matte Liquid Lipstick. Stejně jako u týhletý se na ní nedokážu moc udělat názor, protože mě nebaví ten odstín na mě. Za mě pigmentace velmi slabá, aspoň u tohohle odstínu opravdu jako slabá pigmentace. Je to takový hodně krémový, takový hodně vodový a problém u rtěnky, která se jmenuje Generation Matte Comfortable Liquid Lipstick, určitě je jako komfortní na rtech, ale není úplně matná. No, takže to mě trošku vadí. Třeba zkusím jiný odstín a uvidíme a tenhle věnuju možná babičce, protože babičce tenhle odstín by mohl sedět, nebo někomu z holek. Úplně nakonec vám ukážu a už se k tomu blížíme, co mi přišlo z koncernu L'Oréal, z jejich novinek kosmetických, ale ještě předtím bych vám ráda ukázala dáreček, který mi Dášenka přivezla, když byla tady u nás na vesnici. Ještě jsem od ní dostala krém na ruce, ale ten bude v jiném dílu tohohletoho kosmetického haulu. Jak všichni víte, díky Hanice z Pelikán Beauty se do doktora Maxe dostali, do některých jejich filiálek se dostali značka Physicians Formula, já už jsem hrozně vymluvená, a Dášenka mi přivezla Butter Blush od nich. Já jsem asi sama bych neuvažovala o tom ji úplně zkusit, protože jsem o ní neslyšela úplně dobrý recenze, ale když jsem viděla tenhle odstín, Dáša mi totiž dávala vybrat z dvou, tak jsem byla moc ráda. Tohle je odstín Plum Rose. Je to prostě klasická nude tvářinka, kterých já mám doma plno, ale strašně mě bavěj. A musím říct, že ten odstín je jako zajímavý. Na mojí pleti se tolik neprojevuje. Zase kokosově voní, což mě vadí i u toho butter bronzeru. Mimochodem, má tady zajímavý aplikátor. Toho jsem si všimla až teď, protože normálně do tohohle toho šuplíku já nikdy nechodím, ale ono to má takový jako, tady je to spíš takový jako silikonový houbičkový a tady je to trošku takový plyšový. Zvláštní, to bych mohla vyzkoušet tím nanést.
Ale každopádně tahle tvářinka za mě je to prostě odstín, který je úplně, úplně totálně můj. Takže ano, líbí se mi a nemyslím si, že ty tvářinky, nebo aspoň tahle za mě vůbec není špatná. No a teď k těm novinkám. Omylem mi Maybelline poslali znova jejich Snapskeru, kterou už jsem vám ukazovala. Myslím si, že v tom posledním kosmetickém haulu na tomhle kanále. Mám pocit, že tahle není trošku větší než ta, kterou jsem měla předtím, ale nevím. Každopádně mně stačí jedna, takže tahle poputuje někam dál. Ještě jsem ji mimochodem furt neskoušela, jo, takže vám tady nebudu říkat žádný závěry. Pak mi poslali L'Oreal, tuhle tu jejich s tím ohejbacím kartáčkem. Já jsem ji používala v nějakém first impression tutoriálu, jo, jak si můžete vohnout ten kartáček, jak chcete. Je to Very Different Unlimited Mascara Waterproof, tohle to je teda její voděodolná verze. Já jsem ji zkoušela v té nevoděodolný, má to plastový kartáček, mě to moc nevyhovuje, takže ji pošlu dál. Co mě ale překvapivě zaujalo a úplně jsem to nečekala, je opět od L'Orealu Flash Kit Eye by Superliner. Je to prosím vás takovýhle pero se štětinkovým normálně aplikátorkem, což já kvituju, to mám strašně ráda, že jo, Kat Von D, prostě úplně klasický tattoo liner, super. No a tady na konci to má takovou věc, že byste si s tím mohli jako zkusit nakreslit linku. Tohle je podle mě kravina, ale jak to podle mě funguje je, že si to přiložíte takhle k tomu spodnímu víčku normálně a tady si to okreslíte. A to jsem zkoušela jednou, jenom na rychlovku, než jsem se odličovala. A přišlo mi, že to docela funguje. Možná bychom to mohli zkusit v nějakým videu spolu, to vyzkoušet na oba dva ty způsoby. Co mi ale přijde úplně pitomý je, prosím vás, vy to máte v tom víčku, tady to křídlo jakoby, máte v tom víčku. Takže když si to chcete postavit vzhůru nohama, tak jak by veškerý pera na oční linky měly stát, tak vám to prostě zabírá strašně prostoru. To je nedomyšlený, mělo to být na druhé straně tahle věc, ale jinak to zatím vypadá dobře. Dokonce se mi, prosím vás, tenhle víkend povedlo, že jsem usnula nalíčená a měla jsem tyhle linky na očích a ráno vypadaly, jak kdybych se je akorát nanesla. Takže za mě dobrý. Jo, slibuju, že jsou waterproof, no nevím, jestli jsou waterproof, každopádně jsou jako otěru odolný, to bych řekla, že jo. A tohle udělátko nevypadá tak blbě, já jsem k tomu ze začátku byla hrozně skeptická, jsem většinou k těmhletěm různou pomůckám docela skeptická, ale tohle nevypadá tak blbě. Tak uvidíme. Mimochodem to, že jsem hodně skeptická k různým pomůckám, o tom svědčí třeba to, že jsem svůj první beauty blender měla doma 3/4 roku předtím, než jsem ho začala používat, protože mi to přišlo jako taková chujovina, že mi to nikdy nemůže sedět. Pomalu, ale jistě se blížíme do finále. Mám tady, když jsme byli u toho L'Orealu, tak vám ukážu svoje přírůstky vrtěnkový sbírce. Jsem hrozně ráda, že mi L'Oreal zaslal. Oni mi zaslali, prosím vás, celkem 5 odstínů téhle rtěnky. Tohle jsou jejich teď poměrně ikonický a probíraný rtěnky. Já nevím, jak se jmenují, jsou to prostě ty koutý L'Oreal rtěnky, no, Infallible určitě budou nějaký. A poslali mi celkem 5 odstínů, ale já to mám jenom 4, protože, jak říkám, je to už poměrně dlouho, co se mi to tady jako všechno nashromáždilo. A mezi tím tady byla babička za náma a jeden ten odstín té rtěnky na mě úplně neseděl. Byla to dost podobná barva jako právě ta od Catrice, kterou jsem vám před chvíli ukazovala, ta tekutá. A tak jsem řekla, babi, víš co, teď to je jedno, já tady mám další 4, který můžu ukázat, tak si vem, protože babičce hrozně slušila ta barva. Fakt na ní vypadala dobře, takže jsem jí věnovala a ono se prdstane. Prostě byla to ta nejvíc nude barva v té jejich škále odstínů. Co mi tady ale zbylo, jsou 4 odstíny. Než vám je ukážu, tak bych chtěla říct, že za mě jsem tyhle rtěnky zaregistrovala ještě předtím, než kolem nich byl takový ten jako veliký boom. A říkala jsem si, to bude nuda, to v tom nebude vůbec pigmentovaný, vyhozený peníze, no nic, tak nepotřebuju. Pak o tom všichni začali mluvit a mě to začalo vrtat hlavou a říkala jsem si, OK, potřebuješ to vyzkoušet. Takže jsem se domluvila se slečnou, s kterou komunikuju z L'Orealu, jestli by mi neposlala nějaký odstíny na vyzkoušení. Ona mi vybrala teda 5 odstínů, já vám tady ukážu 4, hezky vám je tady svočnu. První je takováhle baby, až trošku růžová, ta se jmenuje Eye Saver. Co vám musím ukázat, je tenhle ten aplikátor, který je naprosto dokonalej a pracuje se mi s ním úplně nejlíp ze všech aplikátorů, který jsem kdy zkoušela. Takže, tady je Eye Saver. Je to barva, která není pro mě úplně vhodná, mě tahle barva úplně moc nesedí, takže škoda, škoda toho odstínu. Další, z který jsem ale mnohem víc nadšená, je takováhle jako mauve barvička a ta se jmenuje Eye Rule. To je pro mě už jako mnohem zajímavější odstín, samozřejmě moc hezká. Potom tady mám odstín 114, I Represent, to je velmi zvláštní barva, taková jako fuchsiovo,
růžová, strašně výrazná barva. Opravdu, ale je krásná. Víte, že já na tyhle odstíně moc nejsem, ale tady ta mě nějakým zvláštním jako stylem zaujala. Má v sobě hodně takovej silný modrý studený podtón, takže vám i trošku vybělí zuby, když si ji na sebe dáte. A pak je tu klasická červená, jakou si představíte, 113 I Don't. A ta je tady úplně na kraji. Prostě klasická červená, opravdu řvavá, rudá. Kdybych to chtěla nějak přirovnat, jak já ji jako nejradši říkám, je to taková ta pravá kurevská červená, takže to jsou oni. Já musím říct, že já, mně se strašně líbí ta jejich konzistence, jo. Oni jsou opravdu takový voloví. OK, jsou vodový, ne volový, jsou hodně, hodně lehký na těch rtech, vůbec se na nich necítíte. Já kvituju ještě jednu vlastnost, kterou mají, a to, že se mezi sebou úplně perfektně, sakra, perfektně se mezi sebou vrstvěj a míchají mezi sebou ty odstíny. Dělám to velmi často. Popravdě ani jeden z těchto odstínů není totiž takový, u kterého bych si řekla, to je úplně můj odstín. Takže já mezi sebou často míchám třeba tyhle ty dvě, nebo klidně tu červenou s tou mauve do sebe míchám a musím říct, že jsem na ten odstín měla úplně jako fakt hezký reakce. Někdy čas od času dám prostě jenom na střed tuhle tu růžovou, kterou bych jinak moc nevyužila. A ty barvy se mezi sebou strašně hezky promíchávají, fakt se s nimi dobře pracuje. Držej krásně, nejsou úplně jako, že se neotiskávají. Ale když si je necháte vstřebat, otisknete je pak do kapesníčku, tak oni mají prostě tu tendenci, že na vašich rtech zůstávají jako stain. Nevydrží podle mě úplně totálně nejvíc, ale vydrží hodně. Mimochodem to uvidíte, až se budu snažit z téhle ruky to odlíčit. Což jsem těžce nedomyslela, protože vám budu chtít osvočovat ještě jiný rtěnky, jo? Takže teď to tady prosím vás drhnu. A takhle to potom tak nějak vypadá, jo? A to jsem to tam měla jak dlouho, jako 2 minuty, to ani ne, možná. No a prostě nesundám to dolů teďkon 2 dny z té ruky. Tak jenom mezi námi bylo jasno. Super rtěnky, já jsem z nich opravdu nadšená, nemám jim co vytknout, si myslím. Ty aplikátory jsou dokonalý, precizní, na rtech jsou strašně komfortní, jsou fakt skvělý. Jediný co, podle mě, pro mě osobně mají špatnou škálu odstínu. Ty odstíny jsou hodně řvavý, hodně výrazný, buď hodně světlý, nebo hodně fialový. To je většinou můj problém u odstínů. A nemají pro mě zas tak atraktivní odstíny. Já jsem byla několikrát v drogerce, několikrát jsem měla jako otevřený notýno, že si objednám další odstíny, ale pro mě tam nejsou, kromě jednoho, tak tam nejsou žádný další atraktivní odstíny. Takže prosím o větší škálu těch odstínů. Božím, božím. Dámy a pánové, poslední, co vám v tomhle videu ukážu, je pěkně zaprášený, protože to tady čeká sakra dlouho. Jsou to nový rtěnky, no nový. Oni už nejsou tak nový, ale v té době, když mi přišli, byly ještě relativně nový. Made for All od Maybelline samozřejmě. Já musím říct, že když jsem přišla na to, že tahle ta řada bude u nás, tak jsem byla hrozně nadšená, protože mi to přijde jako super vtipný koncept. Takže mám tady celkem 6 odstínů, pokud se nemýlím, tak jich není víc, ale to si nejsem jistá. Co je pro mě trošku matoucí je, že některý jsou matný a některý jsou jako v normálním takovým klasickým saténovým spíš lesklejším finishi. Moc nechápu, jak se to jako řadí, jestli jsou teda možný obě varianty u některých odstínů, nebo prostě některý jsou jenom matný, některý jsou jenom nematný, nevím, ale jdu vám ty odstíny ukázat. Já osobně musím říct, že i když nejsem fanoušek některých z těch odstínů, jako je třeba tato hodně do fialová, tak nebo tato hodně svítivě růžová, tak si myslím, že na mě vypadají všechny opravdu dobře. Otázka je, ale jak by to vypadalo na nějaký černošce, že jo? Takže Made for All je hodně jako veliký claim, závažný, ale nejsem si úplně jistá, jestli je úplně pravdivý. První odstín, který vám chci ukázat, je 373 Moth for Me. Já bych neřekla, že to je úplně moth, řekla bych, že je to spíš nude odstín, ale dobře. Jo, a teď nastává přesně ten problém a já neumím, já jsem levák, takže tak já vám to budu ukazovat tady. Tak, Moth for Me, jo, vidíme, hezky. Fakt pěkný odstín, mimochodem mají zase tu ikonickou skořicovou vůni Maybellních rtěnek. Fakt je krásná, ta barva je nádherná samozřejmě. Potom, tohle je podle mě Moth barva a to je 376 Pink for Me. OK, tak pink. Spíš taková jako starorůžová barva bych řekla. Taková, tohle je pro mě taková jako hezká nude růžová barva. Opravdu krásný odstín. Pak 385, to je Ruby for Me a tohle je podle mě fakt jako povedený odstín. Uvidíte to, když to dám? Ne, spíš tady, že jo? Ruby for Me, tak to je mazec, to je masakr.
Vidíte to, jak je úplně výrazná řvavá, krásně pigmentovaný krémový rtěnky, opravdu moc hezký. Pak teda ta, u které jsem si myslela, že to nebude vůbec můj podstín, je to, ne podstín, ale odstín, 388 Plum For Me. Tak to vám dám sem. Oh, krásná barva, fakt moc pěkná a i tuhle já si myslím vynosím. No, párkrát si ji na sebe vezmu, že jo? Velmi ráda. A další pro mě takovej jako neúplně safety odstín pro mě je 379 Fuchsia For Me. U tý jsem si totálně nebyla jistá, jestli tohle já vynosím, ale to je tak pěkná barva. Já jsem zjistila, že tyhle ty fuchsiový, já teďko jako začínám nosit docela radši. V létě většinou mám takový záblesky, že si je čas od času vezmu, ale fakt se mi jako strašně líbí ta barva, je hodně výrazná. No a pak tu mám jedinou matnou, která má i takový matnější obal, jak můžete vidět, a to je 382 Red For Me Matte. Tady dáme Red For Me. A to je teda, to je masakr, to je tak pěkný. Tady je teda, můžete všechny vidět. Podle mě jsou to fakt povedený odstíny, líbí se mi moc, já je určitě využiju. Já jako, bych řekla, taková typická středoevropanka je využiju. Otázka je, jak by je využil někdo, kdo je o dost světlejší než já. Blondýnky, zrsky třeba, jo? Nebo holky, které jsou o hodně tmavší než já. Takže made for all, nevím, každopádně made for me, 100%. Jo, takže já budu prostě růžová dneska celá úplně. Dneska budu celá růžová v bílém svetru. No a moji milí, to je dneska všechno. Doufám, že se vám tohleto první vydání kosmetického haulu za poslední 4 měsíce asi dostatečně líbilo na to, abyste se podívali i na ty další. Jak říkám, tohle byl jenom rozjezd. Mám tady ještě spoustu dekorativky z té vyšší cenové kategorie a pak tady mám spoustu pečující kosmetiky. Takže doufám, že se budete těšit a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Samozřejmě mě zajímají názory na ty produkty, které jsem vám tady dneska ukazovala. Dejte mi vědět, co z toho jste zkoušeli, co z toho vám neuniklo za tu dobu, co jsme se neviděli, co z toho máte rádi nebo naopak nemáte rádi. A uvidíme se, jak už jsem řekla, zase někdy příště. Mějte se moc krásně a čau.